lá pelo mar. Que interior. Dá uma merda. Skok mimo pořadí, to je verdikt pro Zdenku Konstavou a Narven, kterou se tedy byla vyloučena. Na startu vítáme 14 dvojici a to je Diana Rytíková se svým koněm Kapitol 1. Dvojice reprezentuje tělovýchovnou jednotku Slávy Vtice, připraví se Kristýna Vávrová. Má kakutička. A to nebylo tak? Je? Kdo ono? Já tady vedle nás. Já mám to šel do fakt nejde. Ježiš, to je nová. Ano. Je ta hočata. Jo. Končili parkour se slušným výsledkem 5 trestných bodů v čase 177,32. Oh, yeah.
Na startu jsme viděli celkem 30 dvojic, z toho nám parkour dokončilo jen 20. Je tedy pravda to, co jsem říkal před parkourem, tím způsobem si tato soutěž žádá jisté zkušenosti navíc parkourové skákání. V tu chvíli tedy pojďme k místu sedmému. Diana Dittrichová a Capitol. Derby. Já prosím o solo kapra, vítěze této soutěže a vás o potlesk. Dámy a pánové, tady je vítěz.